Ahoj přátelé a diváci, já se vracím zpátky do Evropy Universalis za Mughaly, vracíme se zpátky do války, jak už jinak. A vracíme se teda do akce proti Timuridovi, protože jsem se rozhodl pošetřit trošičku síly, jednak moje a jednak diplomatické síly našich protivníků v Indii, protože jednak příliš nepočítám s tím, že bych dosáhl toho achievementu do roku 1550 dobít celou Indii, to je jedna věc. Druhá věc je, že je tam proti nám pomaličku, ale jistě vznikající koalice, který já se chci vyhnout. A chci se jí vyhnout právě tím, že zaútočím na Timuridy, který s těma indickýma národama úplně nemají co dočinění, takže by to mohlo být relativně v pohodě. Samozřejmě priorita bude? Asi to budou jenom kóry ty kivy, protože a peníze samozřejmě, protože tam není ve výsledku jakoby moc kde brát. Tady má okupovaný fort v Samarkandu, to je skvělý, takže zbývá v podstatě dobít skutečně jenom jeho hlavní město, což by nemuselo být tak těžký. Uvidíme taky, jak to tady bude vypadat, co se týče artillery cost plus 20%, oh shit. Uvidíme, jak to tady bude vypadat hlavně s ním, co se týče tý jeho armády. A doufám, že nebojuje s nikým dalším, protože by bylo docela nepříjemný teďka ztrácet zbytečně někde monarch pointy. Ne, že bych je ztratil vysloveně, tam jde spíš o to, že on nemá vůbec armádu. OK. To se vyřeší poměrně snadno. Tam jde spíš o to, že kdyby na ně někdo zaútočil, tak já bych to musel nějak třeba diplomaticky řešit a to se mi úplně nechce, takže to je ten spíš důvod. A co tady máme? Religion Multan is Hindu. To by nebylo vůbec špatný. Have shipyard, to úplně nechceme. A tady je Kabul Marketplace. Co bychom tady dostali? Tyjo, Inquisitora trojkovýho po 50% levnější. No. To si myslím, že by teoreticky šlo. A hodilo by se nám to, protože já potřebuju teďka spoustu těch provincií skutečně konvertovat. Takže já hodím teda tohle. Počkat, až ve chvíli, kdy to teda splníme. To znamená, v Multánu by muselo být Hindu Multán. 166 měsíců. To není úplně ideální, ale kde je Multán? To bude někde tady, co? Ještě kdyby to si tak člověk pamatoval, jo, tady, Multán. Já totiž tady můžu dát ještě edikt na Mission Strength. A je tam aspoň jedničkový, kdyby tady byl jedničkovej, ale bych to... A nevím, jestli to bude stačit, no musíme tohle asi zkusit, protože ten trojkovej by byl úplně skvělej. Tam je super, že teďka asi pravděpodobně tady i... Máme conversion zeal, takže by to mohlo být o to snazší. To znamená ještě edict, local missionary strength. A když se na to teďka podíváme, jak je na tom ten Multán, tak nám to vyskočil sem na 62 měsíců. No. Nic moc teda, přátelé, nic moc. Kdy bude dodělaný tohle? 15, 3 roky, to je strašně daleko. Takže takhle a já ho pošlu rovnou do toho Multánu. No a skvělý by bylo, kdyby jsme tady získali teda toho misionáře, což asi úplně nezískáme.
Budeme se tady koukat muset vypořádat s rebelama, což bohužel není příjemný, ale nedá se nic dělat, takže tady Timuridovi jakhle nepřímo pomůžeme. Takže nechceme, aby to tady okupovali. A důležitý teď je sebrat všechny ty kóry, které připadnou Kivě, protože pokud bych to neudělal teď, tak by hrozily problémy. Kam prchá, tady někam prchá, ale nevíme kam, to je trošku nepříjemný. Jako ta válka je snadná, jo. To zase si tady nebudeme nic nalhávat, že by to bylo něco těžkého. Tady jde spíš o to, že já chci ušetřit co nejvíc času a zdrojů na to, připravit se na války v Indii a zbytečně se tady nezabývat nějakýma válkama nebo střetama, které nejsou úplně OK, protože jednak jde o ten manpower a jednak jde o tu spoustu rebelů tady, jak vidíte za mnou nebo nade mnou, tak se to teda i týká jich, takže to tady musíme zavčasu vyřešit. Korupce dolů. Autonomy change a government progress, no tak to je skvělá záležitost. Tady teda vřele děkuji a tady budeme muset asi vyřešit toto. Samozřejmě si stoupnu do té poslední provincie, což chápu, nějak výrazně mi to nevadí. Protože tady stejně nebude mít moc co dělat. Tady vidíte, že si připravuje trošičku tu armádu, ale v tuhle chvíli už v podstatě nemá šanci. Já to mám sjednocený a on jede, Sapsavar jede sem, takže tady ho porazíme poměrně snadno. Má tam teda nějakýho generála docela slušného, takže to možná bude trošičku nepříjemnost, ale měli bychom to relativně lehce zvládnout. Není to, jak už jsem říkal, není to stack fight, což je trošku škoda. A tím důvodem jsou hlavně změny právě v těch armádách, o kterých už jsem mluvil. Takže to není nic dobrýho, ale dá se to určitě nějakým způsobem manažovat. Horší je potom samozřejmě ta situace, kdy jste vlastně úplně v podobném. Jste v podobné situaci potom později, třeba když už ty armády mají třeba i kolem. Když už ty armády mají kolem 20-30 tisíc, což už je potom nepříjemný. Tak konečně jsme se zbavili teda našeho sultána nebo šáha, nebo co to byl předtím. Získali jsme konečně 2-4-5 toho mnohem lepšího. Takže teďka priority. Máme jednoho volného diplomata, což není úplně OK. Nicméně, samozřejmě dieta je pro mě naprosto jasná. To je Core Creation Cost a Aggressive Expansion Impact. To je bezesporu to, co teďka potřebujeme. Určitě musíme zvednout tu stabilitu minimálně na nulu, aby jsme si vrátili zpátky tu sílu těch misionářů. Protože to by mohl být trochu problém. Samozřejmě ta dieta se dala změnit na Missionary Strength. Ale já tím, že teďka budu zabírat asi nějaký území, tak se mi ta dieta úplně jiná nehodila. Tak. No a tady vidíte vlastně, že máme pořád ten obrovský problém s tím manpowerem, který musíme nějakou volaku vyřešit. Teďka přemýšlím, jak my jsme tady na tom vlastně s tím kolonialismem. Docela blbě, protože jinde kolonialismus nebude. Tady jako o kousíček teda je, ale to nám asi nějak výrazně nepomůže. Tady je to strašně drahý na ten development, to mě na tom jediný asi trápí nejvíc. Ale není to zas až tak daleko, takže
Možná pak jednou admin a jednou ještě tohle by stačilo. Uvidíme. Každopádně teda teď by se mělo dořešit tohle a pošleme, máme Lukovi Royal Marriage. 3-5-3 Marriage, to je super. Tohle můžeme teda v klidu přijmout, protože se nás to nějak teďka netýká. Tak. Čekáme se, až se vrátí tady. Až se tady vrátí diplomat. Sony becomes... Ne. Vrátit se určitě nechceme. Ono je to asi tím, že on je hindu. By nemělo vadit. A to je bohužel... To se bohužel občas takhle stane. Že vlastně tím, že spousta provincií je pořád ještě muslimských, tak oni jako oponujou tomu šáhovi, který je hinduista. A proto může teda buď odstoupit a na jeho místo nastoupí teda 4-4-4 nový lídr. Ale problém je v tom, že se stanete sunitama, což my nechceme, takže já musím bohužel vzít tohleto -1 stabilitu. A což mělo ještě za účinek to, že se tady objevili teda noví rebelové. Což je velmi, velmi nepříjemné. Já si tady vezmu tohodle lídra a vyjedu tam rovnou naproti. A s tímhle zbytkem tady dobiju ty poslední provincie, které potřebuju. Bohužel, ale samozřejmě zase utratím prostě přes 120 admin power jenom na tu stabilitu, což je strašně nepříjemný. Chagatai se mi ještě asi docela hodí, je tam proti Oirátu. My, Uzbek a Nogaj. Jo, takže kdybychom chtěli jít do Uzbeku nebo Nogaje, tak bude potřeba mít skutečně dobrý vztahy s Chagatajem. Takže to určitě odklepnem, že chceme taky. Teda zrušíme už konečně snad zbytky jeho armády. Tak. Tam by měl vzdát, jasně. Teďka v tom přesunu už ho chytnem, takže by to mělo být v cajku. Tohle vyřešeno, tady vyřešeno. Samozřejmě ty zíloti tady teďka dělají bordel, což mě teda hrozně štve, protože zvyšujou tu šanci, že se to tam zase všechno vrátí do toho, do původního stavu sunnického, což já samozřejmě nechci. Tak, Ajam. Nogaj, Shamar, Hisn, Kafa a my. Ten Nogaj mě tady trošičku štve, že to tam je, no. Co se dá dělat? Pořád je zase na druhou stranu Ajam. Takovým dobrým nárazníkem proti Otomanovi, který zatím není až tak rozlezlej do této strany. Ale je zase pravda, že v Ajamu já mám ten nárok, který bych asi chtěl uplatnit. Je to permanentní nárok, to je pravda. Otázka je právě, jestli to potřebujem. Musím teda najít, kde to samozřejmě je. To je tohle, poslední mise. A díky tomu získáme nároky tam. Hele, OK. Musel bych teda dobít Tabriz. A Samarkand. Samarkand teda bych si asi měl vzít teď. Kvom bych vzal potom a Tabriz bych vzal až pak následně a tím bych získal nároky na celý tohleto území. No, takže tohleto já bohužel přijmout nemůžu od Ajamu. Tu alianci si s něma zatím nechám, protože se mi zatím jako právě ten nárazník hodí. Ale pak do budoucna určitě rozvážu tu alianci.
Tady mi teďka nejhorší je, že mi došli vojáci. Těhle je naštěstí 25. A tady je porazíme snadno. Tím se to aspoň vyřeší, ale já bohužel nemám teďka jak snadno dobít ten fort. To mě na tom trošku štve. A kolikátkové? Je to dvojkový fort, takže tam potřeba mít 6000 vojáků. To znamená, že já odsud vezmu těch 5000 děl, pošlu to tam. Tady dobiju tohle. Tamhle se vypořádá, ten se vypořádá s tou tisícovkou teda Timuridů. O Timurů spíš bych měl asi říkat, jestli se nepletu, ale... No a tady to teď musíme dobít zpátky, což je strašně nepříjemný. Tak... ne. A narest, to se nedá nic dělat. Sank, ok, ty si tady zabojuj, ale mně spíš jde o to, jestli to v tom Multánu pokračuje nebo ne. Nepokračuje. Tam já bych právě potřeboval, aby to pokračovalo dál. Jak to zařídit? Autonomie tam není, to je v pohodě, kultura tam je správná, že tím si moc nepomůžeme. Jediná možnost, jak to zvýšit, je skutečně najít tady Missionary Strength, no, ale bohužel trojkovej. Což asi mi nezbyde nic jiného, než za to utratit, no. Hrgo, to nemůže být jedničku. Přemýšlím právě nad tím, jak to šikovně obejít, ale asi bohužel jako neexistuje způsob. Tak 6000. Samozřejmě to uděláme takhle. Se vrátíte pryč a tady ty 2000 půjdou sem. Jo, a ještě tady. Tak. Aby zbytečně neumíralo víc vojáků, než je nutný, tak to tady takhle přerozdělím. Tady už se dobije ten zbytek. A teď ne. Tak, tady už vidíte, jak to probíhá. Tak dobře. Tak, Timurid v tuhle chvíli teda nemá další vojáky, což je dobře. Ale začíná se nám to tady pěkně rozjíždět, co se týče teda těch rebelů. Já mám bohužel jenom 200 Monarch Pointů. Což je na tom právě to pitomí. Také čudné toto. Jo, takhle, já jsem to nastavil. Jo, oni ty děla dostali, jo. Tak to je škoda. No ale mělo by to stačit. Jo, vlastně nestačí. Jo, já jsem to nastavil dobře, ale tím, že jsou vlastně mrtví ty děla, tak já tam musím nechat teďka víc jednotek. OK. To znamená 3 navíc. To znamená... kolik? 10. Takhle. Jestli se nepletu. Jo, tady je taky fort. To jsou dva forty vedle sebe. Oh, god damn it. Tak to se mi teda vůbec, ale vůbec nehodí.
to je rychle zmizím. Dvojkovej Ford zase, takže... 2000 ještě tady musíme nechat. Tak. A... se pojedete vypořádat s tímhle. Jako teoreticky bych asi nepotřeboval ten Ford. Teďka zkusím přenastavit už tak, abych to třeba nepotřeboval. Samozřejmě vrátí veškerý kory k chyvě, za to není žádná aggressive expansion, jak vidíte. A já si samozřejmě musím vzít ten Samarkand, takže nevím, jestli tady je kolik. Takže chtěl bych tohle. Takhle je to 35 a takhle je to 32, takže jestli se nepletu, tak tady je menší development než tady. Jo. 4 versus 6 a já nevím, jestli tohle bude potřeba. Tady je 2,5, 3, tady je lepší, tahle je dokonce lepší, tahle provincie. Sice má menší development, ale má tam bavlnu. A má tam menší devastaci, takže se hodí víc to sebrat to tímhletím způsobem. Tak, určitě všechny dukáty. Jak vidíte, jak je to 93 a vychází to zhruba tak akorát. A víc tady asi od nich nechceme. Okidoki. Takže nějaká aggressive expansion samozřejmě z toho bude, takže tam jsou pořád ty země, jaký tam byly předtím. S drtivou většinou z těch zemí máme stejně trůst, takže tam by to nemuselo být až tak špatný. Tak a byl bych hlupák, kdybych tam nechal ty vojáky, takže to uděláme takhle. Tak tady vidíte, jak je to levný na korování, což je na tom to jediný pozitivní a skvělý. Já můžu konečně díky tomu i splatit nějaký půjčky. Minimálně tyhle ty dvě byly fakt důležitý. A ty jednoprocentní nejsou až tak strašný v tom výdělku, takže to je dobrý, to jsme vyřešili. A teď teda musíme zmanagovat ty vojenské síly, takže je potřeba počkat na nějakých těch 250 cca, 250 monarch pointů. Tady vidíte, že se tady vytváří ta koalice, o které jsem mluvil, takže si budeme muset asi dát chvíli možná pohov. Vidíme. A než se to tady teda vyřeší, tak já budu muset asi bohužel zautočit s tímhle. Administrative Advisor Leaves Court. To právě úplně asi nechceme. No i když ono by to mohlo nabídnout pak někoho novýho, takže asi jo. Takhle, když to teďka nechám a měsíc počkám, tak by tam teoreticky měl být jeden navíc, jo. Bohužel je jedničkovej. Musím utrácet prachy za to, zbavit se ho. Což není úplně to, co bych si přál. Production efficiency. A Ažem zautočil na Timurida, no. Tak to se dalo tak nějak čekat. Tak, nicméně my uděláme standardní postup. Pro 10 000 nových vojáků. Teď propustíme teda nějaký ty nedůležitý. 6 manévr dobrý, ale zbytek špatný. No. Bohužel no, takhle se nedá nic dělat. Tak a díky tomu jsem teďka získal právě ty vojáky, který můžu využít. Ach jo, já přemýšlím, jestli se to vyplatí, ale asi ne. Nemůžu si to ani dovolit zatím. No.
reparacích 0,6, to mi moc nepomáhá. Tady bych teoreticky mohl něco ušetřit. Ale možná i... možná by i to mohlo být, takže když teďka budu čekat, tak bych si teoreticky měl dovolit... měl mít možnost dovolit toho trojkovýho poradce. Což by strašně i pomohlo vlastně vzhledem k tomu, že potřebuju tu technologii. A pak vlastně ve chvíli, kdybych se konvertoval Multan, tak bych získal toho 50% levnějšího. Čímž by se to vlastně dorovnalo. Asi jo, no. Takže Kiva akorát Royal Marriage ještě. A to je vše. Že teďka rušit alianci s Ajamem rozhodně nebudu. Byl bych trošičku hlupák, kdybych to udělal. Ach jo, potřebujeme vydělat postupně ty prachy tady na to. No. Malva, ok, takže jsem. Já si nechci zbytečně půjčovat teďka další dukáty. Protože já bych potřeboval dedikovat teďka celou jednu jednotku, jenom aby řešili ty rebely, kterých je tady ohromné množství. Ale problém je zkrátka v tom, že si to nemůžu úplně dovolit. Když chci postupně splácet ty půjčky, které tady ještě mám. Tady se mi to napíše, kolik jich je. Jo, 5. A vydělávám 4 dukáty, což není úplně... A teď samozřejmě, až se doplní ta armáda, tak to bude trochu lepší, ale... Ale... počkat, co to je? Separatisti, tak to mi úplně nevadí. Ale problém je v tom, že já potřebuji vydělat na toho poradce. God damn it. Reinforcement 6 dukátů. Takže nějakých 10 bych vydělával, by docela šlo. No, tady missionary, tady nic. Tady teda missionaries, ani jeden z nich nepracuje. Takže na Sivy se můžeme vykašlat. A můžeme ho poslat třeba sem, tady je to levnější, takže něco málo ušetřím. Ale v tom Multánu skutečně musí zůstat. A já se opravdu potřebuju dostat k tomuhle tomu misionáři. 175 dukátů znamená, že bych si ho mohl dovolit za hodně dlouho. Že si budu muset půjčit standardní půjčku. Nedá se přátelé svítit. A musíme to teda udělat takhle. A tady, aby zbytečně neumírali ty vojáci, tak je pošlu vedle. Oni stejně by tam povstali podle mě dřív nebo později, takže to nemá moc velký význam to nějak měnit. Tady nicméně jsou drylands, takže tady je to asi úplně nemá cenu držet fort. Tady zatím určitě v rohu. To je fakt, že je wasteland, takže... je sice fajn, že to je highlands, ale... asi to úplně nevyužiju. Takže tenhle sundám taky. Abych tím trošičku ulevil a... tady teda nevím. A tady radši ho zatím nechám, kdyby náhodou ta koalice tady vytvářela nějaký nepříjemnosti. Tak. Takže v Multánu už by to mělo probíhat. Tady samozřejmě povstali, to jsem čekal.
No a vidíte, že z těch 9 nebo 10 tisíc, který já jsem nabral, tak najednou zase mám jenom 2 tisíce. Takže, jak říkám, je to v tomhle směru strašně nepříjemný. Tady já si šetřím ty admin pointy teďka na to, abych udělal aspoň jednou ještě tady development. A dostal se tím pádem k té instituci. Doufejme teda. Já se obávám, že to ale nebude stačit. Vidíme. Tak, ještě ke všemu zemřel trader, což není úplně vhodný. Samozřejmě diplo reputace, tam teďka nic jiného ani nemůžeme od nich chtít. Už se nám to tady pěkně skrouhlo teda. Ale je zase pravda, že mám trojkovýho poradce. Takže to není zas až tak špatný. Tady vidíte prostě ty vojáci, je to fakt bída. Nepříjemnost, tady přijdeme o spoustu vojáků, naštěstí tam není generál, takže se to porazí snadno, ale... Přijdeme tím o veškerou manpower, což je na tom to nejhorší. Inspirational Leader je fakt skvělý, ale je to k ničemu v tuhle chvíli. Takhle a takhle. No, konečně. Že kolonialismus teda máme, ten se začne šířit. Já to využiju, dám ještě sem dvojkovej market. Což by právě mělo pomoct v tom dílku. Teďka teda kvůli tomu reinforcementu prodělávám. Ale to není tak strašný, ten reinforcement pak zmizí relativně rychle. Takže tohle to je dobrý a v Multánu jede, docela to jede, takže si myslím, že by se to mělo zvládnout. Leden 24 by byl teda konec, to znamená, máme na to čas. 36, no tak to je času dost, tak je to dobrý. Takže teď se můžeme soustředit na co? Přemýšlím development, využít diplomatický pointy na development. Podíval bych se na economic, podíval bych se na trade goods a podíval bych se na trade value. I když podle trade value to vlastně možná nepoznám, tam jde spíš o to podívat se, co která ta komodita stojí. A developovat skutečně ty provincie, které jsou docela drahý. Ale nevím, tady by se to vyplatilo určitě. Tohle máme taky. Takže tyhle dvě provincie určitě by bylo skvělý trošičku víc rozvinout. Tady z toho asi nemáme nic, to je kiva. Máme tady ještě tuhle. Takže jednou tady, aby to bylo aspoň na 5. Tohle to má Timurid. A pak když se na to podíváme, co je tady ještě jinýho. Cotton, livestock, železo možná taky 3, nic moc. Papír, 47 papír taky není špatný. Ale nejlepší pro nás teďka je... By taky šlo, to je 4, takže to je za papírem. Já se zkusím podívat, jestli to neuvidíme náhodou. Tady. Current price, jo, to je přesně ono, takže si to můžeme takhle sjednotit podle ceny. Což ale neodpovídá, bohužel, jo, to je základní. No, takže musíme jít stejně potom. Ale tady vidíte current price, jako současná cena a ta základní. Ono bohužel vám to sjednotí ty komodity podle toho, jaká je ta základní a jaká je aktuální. Takže tady vidíte teda měď 4,5 je asi nejlepší pro nás. Barvivo 4. 5 gemy, Takhle.
minimálně na 5 development. 5 produkce teda, to chci hodit, protože to přidá poměrně velký výdělek. 3. Tady asi nic, ten papír 4,5 je krásný, nebo přes 4. Tohle nic. A samozřejmě pak se časem dá reagovat na to, jak se mění ty ceny. Protože s trhem zahejbá cena papíru, cena mědi, cena otroků, pokud nějaký máte. A China Warfare taky do značné míry. A ještě něco mě napadá. Samozřejmě zlato. No a až pak potom uhlí. Tak, takže tady ještě takhle. A... Takhle. Takže pár těch provincií jsem teďka developoval, což by mohlo znamenat trošičku nárůst toho výdělku. Já nevím, jestli se to dozvíme až teďka po přepočtu, nebo už je to tam započítaný, to si nejsem jistý. 0,2. No, nebylo to tam započítaný, ale každopádně viděli... Ojojoj. Rakousko zdědilo to Burgundsko teda nakonec. Takže to vypadá, že Rakousko bude fakt docela silný, ale je pravda, že mají zatím v personální unii jenom Maďarsko. Čechy ne, což je docela překvápko. Jsou spojenci s Dánskem a s Ragúzou a další spojenci nemají, takže je docela zajímavý teda, že ty Rakušani do toho moc jako nešlapou, ale papež ten se tady rozjel. Kastýlie mu pomáhá a někoho jiného tady nemá, tak ty papež, teda klobouk dolů. No, takže ten nějaký, řekněme, výdělek tady díky tomuhle tomu vylepšení máme. A jak jsem říkal, já teďka stejně si musím dát pohov kvůli těm zemím, které tady jsou. A ne ani tak kvůli tomu, že bych se bál té koalice, ale hlavně kvůli tomu manpoweru, který nemám. Já kdybych vydělával hodně těch monarch pointů vojenských, tak bych si to samozřejmě dovolit mohl, ale já nevydělávám zase až tolik, kolik bych potřeboval. Těch 10 je samozřejmě fajn, ale říkám, že ne, ale já potřebuju šetřit ty monarch pointy taky na tu technologii, u který se blížíme vlastně té hranici 0%. A pak si teda budeme moct dovolit právě novou technologii, což je pro nás právě dost důležitý. A díky té jedné technologii navíc třeba tomu jednom levelu bych si teoreticky mohl dovolit potom zaútočit na ty země, i kdybych neměl tolik manpoweru k dispozici. Takže je to takový zvážení, jestli to smysl má, nemá. Nevar bych chtěl, ale já nechci. Samozřejmě pokud by se tady objevila nějaká luxusní věc, do které bych mohl jít, tak toho samozřejmě využiju. Jak vidíte, třeba Sindh by byl úplně skvělý cíl, jenže tím, že jsou zkrátka v té koalici teďka proti nám, tak to udělat nemůžu. Jediné, co by šlo, tak Jaunpur, až mu vyprší teda ta... Až mu vyprší ta trůst. Tak a dostáváme se teda do doby reformací. Což nevím teda, jestli tady něco konvertovat budem, tak toho využijeme, aspoň budeme mít nějaký splendry. A Humanist Religious... Converted another nation, možná. A to je asi tak všechno, takže nevím, jestli se dostaneme ke Golden Éře. No, takže teďka čekáme v podstatě jenom na jedno jediný a to je, až se konvertuje ten Multán. A asi pravděpodobně, až mi vyprší trus Jaunpurem. Já ještě přemýšlím nad jednou věcí a to je stabilita. Religious Unity. Já vím, že se to strašně nevyplatí, ale... Já to udělám. Ne. Tady vidíte proč. A tyhle end of game, no, tak to jsem mohl udělat už dřív. Nemyslel, no, ne, že bych na to úplně nemyslel, ale...
Myslel jsem si spíš, že se to úplně nevyplatí, když to udělám, ale jak vidíte, tak z dlouhodobého hlediska se to určitě vyplatí, protože jednak to mám do konce hry a jednak to teďka potřebuju co nejrychleji vlastně kvůli tomu misionáři. 4% jsou hezký, takže tam si myslím, že by se to mělo podařit už teďka konvertovat relativně rychle ty provincie. A díky tomu, že pak budeme mít tu religious unity právě, tak budou i ty další věci levnější, nebude tady tolik rebelů a tak dál, takže se to určitě vyplatí. A Trus, jak jsme tady na tom? Zbývá teda Gujarat a Jaunpur. 29 Jaunpur a 26 Gujarat, takže tady je času ještě spousta. A já bych potřeboval teda, jestli se nepletu, tak od Malvy vzít nějaký provincie, ale nejsem si tím úplně jistý. Sint, to mi nic moc nedá. Jo, tady potřebujeme ještě ten Crownland vlastně vyřešit. To bych mohl vyřešit už teď. Konec konců. Tak. Postupně řešit tohle. A tady já potřebuji skutečně dobít ten Jaunpur. Aby jsme se od toho mohli nějak odrazit dál. A od Malvy my chceme spoustu provincií, koukám. Zkrátka chceme všechny ty provincie, tam asi není moc co řešit. Priorita je tady Jaunpur s těmahle těma provinciema. Díky tomu získám permanentní nároky. Nevím, jestli ten Jaunpur chci úplně, asi nechci celý, ale jestli se nepletu, tak tady všude by to mělo být. Stejně Hindu. Ne, tady už je Nepál. Jo. A nevím, jestli tahleta je taky. Já vím, že není akceptovaná, ale já chci vidět. Tohle. Hindustány, takže tohle. Jaunpur máme, potřebujeme všechno tohle, takže skutečně kromě těch vrchních třech potřebujeme všechno a tady už všechno mám. A pak bych potřeboval dobít jenom tý Malvě ten zbytek. No. Udělal bychom to až ve chvíli, kdy opustí tu koalici. Takže bych to potřeboval udělat ideálně najednou. Abyste věděli, jaký mám teďka myšlenkový pochody. Tady jde totiž o to, že mě když vyprší trus s Jaunpurem a zautočím na něj, tak pokud bych do té doby neměl dobitý území od Malvy, tak by do toho šla ta koalice. A naopak. Ale pro mě bude snadnější sundat teďka nejdřív Malvě ty provincie, které potřebuju. Když se na to podíváme, kultura. Tak tyhle ty. A ještě Kalinjar potřebuju. Takže tyhle ty tři od Malvy a tu jednu provincii od Kalinjaru. Takže tyhle tři a Kalinjar. Kalinjar je s Ratanpurem a má independence guaranteed od Malvy. To znamená, že bych toho mohl využít takhle. Jasně, tam by šli všichni. A já teď nevím, ale když to nechám jenom takhle. Jestli by do toho šel někdo jiný. If called, co-belligerent, all the members of the coalition will be called. To znamená, že takhle, když to je, tak do toho skutečně půjde jenom ta Malva. To je lákavé.
Protože za 5 let končí trus se Jaunpurem, toho by se dalo využít. Já nevím ale, jaká tady bude aggressive expansion kvůli tomu. Tady je docela velký ten development. To není úplně příjemné. Jo. To znamená, ušetřený penízky já bych si mohl nechat na Grand Company. Free Company by byla asi má... No! Free Company by možná stačila. Z těch 290, 293 není tak špatný. 6 dukátů bych byl ochotnej akceptovat. Ušetřil bych si tím pádem manpower. Teďka o tu manpower zase přijdu. Kvůli tomuhle tomu. Tady uvidíte, jak je to jako jednoduchý je to porazit, ale... OK. Ale bohužel další 2000 životů tady jako se vytratilo. Že teďka vlastně my konvertujeme ten multán, který brzo tikne. Loses influence, gains loyalty, jo. OK, to mě netrápí. Samozřejmě teďka jsou trošičku naštvaní na nás, to chápu. Ale to se hodně dá nic dělat. Tak. Jasně, prodloužíme půjčky. Teď se konvertovalo tohle, tím pádem máme nějakou loyalitu a další věci. Tady začneme konvertovat samozřejmě další ty provincie, levnější radši. A tady, když se teda teďka konečně podíváme sem, tak vidíte, že je tady trojkovej a je za polovic. To znamená, že já si ho teďka najmu. A ušetřím na něm vlastně 5 dukátů měsíčně. A těch 5 dukátů měsíčně já můžu teďka využít k tomu, že si za 200 dukátů najmu ty žoldáky, který se budou starat jednak o ty rebely, ale jednak by pak mohli pomoct v nějakém siege nebo v nějakých dalších věcech. Takže tohle nevypadá vůbec zle a je teďka potřeba jenom počkat na ten výdělek, protože si nechci zbytečně půjčovat další prachy na to. A jenom si připravím ty armády. God damn it. OK. Jenom si připravím ty armády takhle někam na tu hranici. Balochistán je asi tady, takže bohužel... Ne, co? Musím řešit ty rebely furt, protože tady je spousta rebelů na 70 až 90%, což se mi teda vůbec nelíbí. Za normálních okolností, kdybych měl manpower, tak to samozřejmě budu dělat tak, že je vyprovokuju. A co nejrychleji je sundám, ale bohužel to se nedá takhle teďka řešit. 0,30, tak to není tak strašný. Já si vezmu dietu, abych tam ten vztah vylepšil. A vezmu si... Tohle, Behra Production na 5, super. Krásně toho můžeme teďka využít. Šup, 200 dukátů zadarmo a díky tomu já si teďka můžu najmout ty žoldáky a budou to... Bude to ta Free Company. A využil bych je asi v tom Baluchistánu. A svoji armádu já využiju tady proti té Malvě. 6000 nic moc, no ale se ho nedá nic dělat. Takže pořád jsem schopnej vydělávat. Dáme jim teda tohohle generála. Docela slušnej, jak aspoň něco. No a super je, že za mě... Ježišmarja. Super je, že za mě právě ty rebely teďka vyřeší žoldácká skupinka. Cheaper, 50% cheaper trade, trade efficiency není úplně špatná, anebo
Noble weak claim becomes heir. Ne. Takže takhle. My tam máme tu diplo reputaci, která není úplně špatná, ale zas na druhou stranu trade efficiency by se mi teďka hodila. A tím, že je o 50% levnější, tak na tom zase o to víc vydělám. Takže se to asi vyplatí, no. Tak. 7000. Myslíte si, že to bude stačit? Ale Malva bojuje někde, takže asi nebude mít úplně moc vojáků. Tak jo, no. Dobře, no, tak jo. A s kým, že to bojuje? S Mevarem a Chalcimerem. Bych měl spíš možná počkat, až tam ukončí tu válku. On možná propustí nějaký vojáky do zálohy. A toho bych já právě měl využít. Protože takhle to vypadá, že on má... Takhle to totiž vypadá, že on má najatý nějaký žoldáky. A to mně se úplně nehodí. Víte, že má 27 tisíc. Což si myslím, že při této velikosti země by standardně mít asi úplně neměl. Zas půjde do toho tam Malva. No. Jo, teď to vidíte, že najednou Malva Infantry 10 tisíc, takže to znamená, že hnedka po válce propustil ty žoldáky. A ty seš teda s kým? Ty seš jenom s Ratanpurem. To by se pak sundalo a Ratanpur nemá nic. Dobře, to znamená, že já to udělám tak, že vyhlásím válku teda tady Marvaru. Protože tam mám nároky. Díky tomu do toho půjde ta Malva, který sundám ty tři provincie. A během toho pak ještě vyhlásíme válku Kalinjaru, který sundáme, protože tomu Malva nepomůže. Tady já si teda najmu ještě jednoho, s dovolením jednoho generála. Jo, takže teďka bohužel teda budeme muset nahánět trošičku tu Malvu, ale to se holt nedá nic dělat. Já ty žoldáky využiju k tomu, aby siegely ty provincie, nebo tu jednu provincii hlavní. Jo, tady vidíte, že do toho, já tam přizvu i toho Chagataye, to je nějaká legrace, že do toho ta Malva půjde, ale... V podstatě to vůbec neznamená nějaký nebezpečí pro nás. Tady jenom dvojkový fort, takže tady já to trošku přerozdělím. Takhle dáme jim tohodle lídra. Ne, já ještě najmu jednoho. Výborně. A je to přerozdělím, abych dobíjel skutečně forty jenom s tím, co potřebuju. Uzbekové rovnou opustili. Tak, tady já sundám teda Malvě ty vojáky. A teď už by to mohlo být v pohodě. Já sem počkám ten jeden měsíc, aby jsme mohli vyhlásit ještě tohle. Jasně. Tak, vidíme tady, jak to... Já musím se vlastně podívat, jak je to srovnání té kvality. Tady vidíme, že disciplína o 5% lepší, morálka o 0,5 lepší, mají lepší taktiku, no dobře, tak aspoň něčem jsou trošku lepší než my. Tak a teď právě záleží na tom, kam se hodlá uchýlit, tady já bych to vzal takhle, jestli se nepletu, tak je to dvojkový fort. To tady si začneme pomaličku nějak řešit. Já jenom přemýšlím, kam on jako cestuje. Že zrovna jede takhle jako do té provincie, do které bych to právě vůbec nečekal. Že by jel do Mandly.
tam moc nechce spát těmhle, s těmhle jako pár vojákům. Proč? 7? To je hlavní město? Není. Tak jak je možný, že je tam potřeba 7000 vojáků, když je to dvojkový fort? Monument tam není. A nebo to je fakt hlavní město, jenom to nevidím přes tu jednotku. Ne, tady má hlavní město, tam bych to pochopil, ale to jsem z toho jelen teda. No. Já bych potřeboval... Chyba, nevím, jestli to má. Tak hele, by mi pomohla s tím siegem radši. Řešíme to takhle. S tímhle, udělám takhle a s těmahle já teďka půjdu po jeho armádě. Tím by se to mělo vyřešit. Když zbytečně neumírali ty vojáci, tak to takhle jenom přerozdělím. Chagatai mezi tím dorazí a sundá tohle. A taky jsem tam mohl dát point of interest, to je možná trochu chyba. Takže to nechám takhle, aby tady hlídkovalo těch 18 000. Aby mi zbytečně neumírali vojáci. Tady vidíte, že se vyřeší teda Marvar, který si najmul free company. Aha. Je, ono to nestačilo, ale nevadí, Chagatai to za nás vyřeší. Že tady já udělám takovej jako val, dalo by se říct, on to bude chtít asi někudy projet, asi přes Jaunpur. Tady kdyby jel spodem, tak to uvidím, takže to je v pohodě. Tak, tohle padlo, to znamená, že to přesuneme dál. A máme tady, co tady máme, mercenary maintenance minus 15. No, to je velmi lákavé, se přiznám, ale já budu potřebovat... Ale jo. Chtěl jsem říct, že budu potřebovat technologii, ale všiml jsem si, že mi to dá ještě tu národní ideu, která přidává disciplínu plus 5, takže tam to je no-brainer takzvaný, tam fakt jako, když máte takovouhle možnost, tak to se neodmítá. Jo, ono to bylo z hlavního města, aha, tak to dobře, tak to děláme teda takhle, abych si tady pokryl toto, ale vidíme, že Chagatai už pomáhá, takže tam už se bát z té strany nemusím, což je dobře. A tohle teda máme, takže já bych teoreticky mohl vyhlásit teďka tomu Kalinjaru. Tak. Trojkovej fort, to jste se zbláznili, ne? Tak, se to nedá nic dělat. A budeme muset jak očividno teda asi pomoct ještě tady. Tak, tady to teda pomohlo. Teďka dobijeme to hlavní město. Tady nevím, jestli to vůbec stihnem. Jo, stihnem, tak je to dobrý. Ale umře tam docela dost vojáků, trochu zbytečně, ale to se hold nedá nic dělat. Tady má totiž ještě dalších 9000, ale já se tam na ně nedostanu. To je trochu nepříjemnost. Tady taky trojkový fort, to je vlastně jedna z těch změn, o který jsem vlastně mluvil v souvislosti s těma změnama v tomhletom patchi. Že umělá inteligence teďka dokáže manažovat ty forty trošičku líp než dřív. To je na tom hodně nepříjemný. Já teďka nemůžu ukončit tuhletu válku s Malvou dřív než bude dobitej Kalinjar, takže co já se chci podívat je jenom na tohleto. Určitě bych mu zrušil nějaký vztahy. Teoreticky bych to mohl udělat tak, že přestane garantovat, ale tam mi to asi moc nepomůže, takže minus 153, no tak tam skutečně bude potřeba dobít mu ty forty, takže
Takže to nechám zatím takhle. Ať se to všechno dobíjí. 0,5, 2. Zase špatně. Takže teďka si nemůžu úplně dovolit tam na něj jet. Bohužel to znamená, že Kalinjar i Ratanpur si teďka udělají nějaký vojáky. Naštěstí jich není tolik, co zase jako je štěstí, že to nejsou tak velký země. Ale problém je v tom, že ve chvíli, kdy já bych teďka ukončil tu malvu, tak ona by se přidala na stranu toho Kalinjaru. Ono to není ve výsledku nic špatného, ale tam je problém v tom, že by to dělalo další neplechu. Tak samozřejmě žoldáky využiju k tomu, abych dobil zbytek toho území. Jestli tohle je úplně dobrý nápad, když tady má těch 17 tisíc, těm bych se rád vyhnul, pokud to půjde. OK, dvě prestiže. Jo, je fakt, že tady pomáhá několik jednotek, které se ke mně přidali, a to je hrozně, hrozně fajn. Ale rád bych se vyhnul tomu střetu, úplně, pokud možno. Tady dobrý. Tak, kolik tady máme teďka to skóre? Tak už by to vzali. Což je super. Tohle malý, to mě nezajímá. Tady vouknout kóre nechcem. Tady asi se nás nic netýká, takže takhle. Dukáty. Dukáty vzít by taky nebylo špatný. 48, no ještě počkáme, až padne tenhle fort. Abych to udělal tak, že dobiju tohle. A ve chvíli, kdy to dobiju, tak přeskočím do Ratanpuru a pak s nima uzavřu ten mír a oni by neměli stihnout se zapojit do té války. Takhle já tady můžu teďka v úvozovkách hlídkovat a nemusím dělat nic moc dalšího. Takže ho tady krásně držím v šachu a on nemůže nic moc dělat. Blbý je, že u toho umírá spousta vojáků, to je právě to nepříjemný. Takže doufám, že už to teďka konečně padne, těch 57%. Oh shit. Mameluk, Conquest of Urfa proti Otomanům. Je defensivní válka, aha. Až takhle, jo. No, tak najednou se nám Otoman trošičku rozjíždí. Co tam je? Jenom Otoman tam je. 57 tisíc, jo, Otoman má 108 tisíc. Kdo tam teda všechno je? Mameluk, Kypr, Hasa a Hormuz. Hormuz 11. Hasa 2000. Kypr nebudeme vůbec počítat, to nemá cenu. Tam asi žádný další spojenci už nemá, co? Tak to je mi líto, no. Tohle teda zabolelo a hlavně jsme kvůli tomu teďka utrpěli tu diplomatickou ztrátu. Což není nic příjemného. Tak, dobít rychle tohle, tak. A teď tedy, tady si můžeme vyžádat všechno, OK. Takže takhle. To máme ukončený. Já si přesunu ty vojáky teďka někam sem, aby bránili případným rebelům. Tak. Koaličně už tam pár zemí je. Ale bylo to až příliš lákavé, takže je to
musím udělat takto. Levný to pořád je, všechno. Co mi tady zůstává, jak na tom score? Jo, aha, oni tam mají Kory Kalinjar, no, tak to musí vydržet. Tak, že tohle bychom měli a tady to je trojkový fort, takže... Ne, jedničkový fort, ok, takže mi stačí 3000 a tím pádem já tady můžu nechat jenom děla. A odjet pryč. Aby mi tady zbytečně neumírali vojáci. Samozřejmě na nás teďka bude spousta zemí naštvaná, to já naprosto chápu. A... Estate neřešíme, to je v pohodě. Peníze, kolik mě stojí vlastně? 2000 dukátů. OK. No, jako čekal jsem dost, ale 2000 dukátů jsem teda vážně nečekal. To jsem teda vážně nečekal. No, takže teďka se budeme muset zase asi chvilku uklidnit, co se týče Aggressive Expansion. Je otázka, no, ono zase, když rychle vyrostete, tak pak máte zase o to větší šanci, že buď ty země tu koalici vůbec nespustí, a buď tu koalici vůbec nespustí, anebo ji budete schopný porazit. Takže to je otázka. A tím, že potom se všema těma zeměma, které jsou v té koalici, máte trus, tak máte zajištěný i to, že vlastně, že vám tu válku nevyhlásí, takže... To je potom otázka, jestli se to vyplatí do toho takhle šlapat nebo ne. Většinou by se dalo říct vlastně, že jo. Takže asi tak. 0,23, ok. Využívám spíš těch levnějších, abych co nejvíc ušetřil. Tak, Kalinjar, takže využijeme žoldáky někde jinde. Tady koukám, že spousta pořád rebelů. A asi by byli někde tady. Kalinjar to vzdává, to chápu, ale já chci získat ještě nějaký prachy od Ratampuru. 35 dukátů. Má to smysl? Má docela kóry. Taky není úplně blbý. A jakhle rozdělený právě na dvě části ten Ratampur, takže právě přemýšlím, jestli to s nima má vůbec význam držet. Ale stejně musíme počkat. Tady to by Kalinjar určitě nevzal. Koaličně, jak vidíte, tak to neznamená v podstatě nic. Tak, Hrad vyšel, v pohodě. Hormuz, Guaranteeing Independence, Jaunpur nemá žádný spojence. Bylo úplně báječný do toho jít. A využít tady možná ty žoldáky k tomu. Tak, padni, výborně. Tak. Tady já si řeknu kávo prachy a zruší alianci tady s těma a dáme třeba ještě reparace dál. Hele, Ratampur je vyřešený. Asi není nic, koaličně to samý, je vyřešeno. Maličko zvednout tu údržbu, dát kórovat všechno, co je potřeba. Paráda, paráda. Pořád jsme víceméně v plusu. Tak. Tady konečně vidíte vlastně, co to znamená, že jsme asimilovali Vidhian people. Bohužel tady jako nenajdete, co to ve výsledku znamená, co vám to konkrétního dalo. Tady se můžete akorát podívat vlastně, že to je tato skupina,
ale už tam pak nenajdete vlastně ten bonus. Je dost pravděpodobný, že se možná najde někde tady v těch modifikátorech, ale nejsem si úplně tak jistý. Vypadá to, že ne. Nevidím to tady nikde. No, takže to je na tom jediný trošičku nepříjemný, že když nemáte úplně přehled o tom, co která ta skupina vám dá, tak pak vlastně na to zapomenete a nemáte v přehled v tom, co jste všechno od něj získali. Je možný, že to někde bude. Já se přiznám, že nevím úplně všechno taky, takže je klidně možný, že to někde napsaný je, ale zkrátka já to tady nevidím. Co je na tom to nejlepší, je, že vy nejenom, že tou asimilací získáte ten bonus, o kterém jsem tady už několikrát mluvil, ale co je ještě důležitější, že vlastně tou integrací té kultury vy pak vlastně snížíte ten unrest v těch provinciích. To znamená, já když jsem teďka dobil ty provincie, tak vím, že teďka proti mě nepovstanou, protože to je zelená kultura, jakoby tady ta akceptovaná kultura. Takže to potom krásně uvidíte i na tom unrestu, že jasně je tam separatismus, je celkem normální, ale přidává se vám právě k tomu potom ta tolerance a další ty bonusy, který máte z toho, že je to akceptovaná kultura, takže ten unrest pak není třeba 20, ale je na začátku třeba jenom těch 8 kvůli tomu, že je to čistě po válce, separatismus. Takže to je na tom to nejzajímavější. Hills, já přemýšlím, co bych tady odsud mohl teďka máznout. Který z těch fortů by se mi teďka hodil asi nejvíc. No, vzhledem k tomu, že tady je teďka 580 lidí, tak se mi to vůbec nevyplatí, takže tohle bych smazal určitě. A teď je teda otázka, smažu tenhle, ten je ve Farmlands, ten mi k ničemu nepomůže. A asi, co dává tohle? Monthly hair claim increase, chance of new hair, zajímavé. Ale ne úplně potřebné, takže to bych asi nějak neřešil a smáznul bych to taky. Nechám si tady těch pár vlastně fortů, který pak budou mít trošičku vliv kolem sebe časem, takže by se to tím mohlo pokrejt. Tak a tady vidíme, že Jaunpur má skutečně obrovský problémy vůbec udržet tu svoji roli, řekněme tady. A toho já právě chci využít až teďka 26, jestli se nepletu. Ne, to bylo s Gujarátem. To je škoda. To je škoda. 29 až nám skončí trus, takže tady vidíte ty země, jak už jsou na nás jako solidně naštvaný, hlavně teda to Bengálsko. Ale to se hold nedá nic dělat. A čím víc jich teďka smažeme postupně, úplně celých vlastně, jako celý ten tak, tak tím to snadnější pro nás bude. Tady se podíváme, 80%, třeba Sindh by šel sundat úplně celý třeba. A problém je v tom samozřejmě, že mu pomůžou nějaký další země, kterým úplně nechceme, aby mu pomohli. No, kasus belli, jasně. A co ty? Guaranteed by Jaunpur. Jo, jenže ten Jaunpur já tam právě potřebuju kvůli tomu. No jako potřebuju a nepotřebuju, že jo? Protože pro mě je blbost, abych dobíjel cokoliv jinýho. Asi bude snazší spíš teďka čekat. Já využiju ty žoldáky teda k tomu, že je pošlu... Kam je pošlem? To se vyřešíme a... Asi někam sem na půl cesty bych je poslal. Aby řešili ty rebely. Zostaneš v hlavním městě, ty se přesuneš sem.
nějak to přerozdělím trošičku ty armády, tak aby hlídali ty rebely. Tohle to si Kiva vyřeší sama, si myslím. Je to navíc ve fortu, takže než to dobijou, tak on tam s tou svojí armádou dojede. To je v pohodě. A já právě potřebuju šetřit teďka nejenom peníze, ale i Monarch Pointy. Ne zase až tak úplně brutálně samozřejmě, ale dělám to kvůli té technologii, pardon. 15%, no. To je otázka právě, jak to udělat teďka s tímhletím. Tady kdybych dal teďka tohle, tak by to mohlo pomoct. By to bylo, já když bych si mohl půjčit, tak by to bylo 500 dukátů. To je 2. Bundelkant 32, ok. Se vyplatí. Transoxiana taky. Tohle taky. Tohle asi ne zatím. Jaká projedu spíš. Jo. Tady ne. Tady taky ne. Transoxiana, jo, ta má docela velký development, kvůli tomu to děláme. Dobré. Tohle to se zatím nevyplatí. Budiš, tam se pak stejně podíváme časem. A Mevar, teda ještě tady máme. Jo, to až potom později. OK, takže takhle. Je to dost provincií, ale jak vidíte, tak ta cena není až tak přemrštěná. Ale co nám to hlavně přidá, je spousta peněz, jak vidíte. To brutálně zvedne ten výdělek. Hlavně kvůli tomu, že ty provincie byly v tom hlavním městě, nebo kolem toho hlavního města. A to je právě ten důvod, proč to dělat. Protože tam máte hlavní obchodní stan a o to více to potom vyplatí. Samozřejmě pokud bych měl tu možnost a měl třeba teďka embracenuto, tak bych rozhodně utratil ty peníze na to, abych vylepšil všechny obchodní centra na level 2 a ve všech těch obchodních centrech ještě postavil market. To když uděláte tuhle kombinaci, tak se tím dostanete třeba o dalších 20% nahoru. Což v tuhle chvíli by pro mě znamenalo třeba 3-4 dukáty, což by bylo naprosto skvělý. Bohužel to není tak snadný, no, v tuhle chvíli. Tak tady už se blížíme pomalu. 58%, no ty byly hodně naštvaný, bohužel, no. 26, já bych strašně rád teďka využil to, že si vezmu Crownland, ale nemůžu kvůli tomu, že jsou na nás pořád strašně naštvaný. Takže to není úplně ideální. Nicméně, co já udělám je, když to asi moc nepomůže, zkusím eliminovat některý z těch rebelů tím, že nastavím automatický potlačování rebelů úplně v celé zemi. No, by to někde mohlo možná pomoct. Nedělám to kvůli tomu, aby skutečně tam jeli. Ale dělám to kvůli tomu, aby z tohohle toho seznamu některý z nich vypadli a bylo to trošičku přehlednější. Protože když jich tady pak takhle máte 10-15 v řadě, tak těžko víte, který je, kde je. Takže je to lepší teďka takhle. Tak další. Anglikánská církev, takže se to začíná v té Evropě asi docela solidně hroutit. Tady Otoman zatím moc nepokročil, což je dobře, bude mu to trvat. Ale tam je zase škoda právě v tom, že to Rakousko není úplně silný. Kdyby mělo ty Čechy a kdyby mělo nějaký dobrý spojence,
Teď už teda má aspoň ten Milan, to Milano mu určitě pomůže v tom. Ale kdyby mělo třeba lepší spojence, ještě třeba Polsko, nebo Branibory, nebo Francii, nebo Kastílii, prostě jednu z těch fakt jako velkých zemí, i třeba papeže, tak by si myslím byla teďka pro něj ideální možnost zautočit na toho otomana. Takhle ale bohužel vlastně on má polovinu té síly a spíš hrozí pravý opak, že otoman té šance potom využije tím, že teďka smaže Mameluka, tak dostane ten prostor k tomu, aby potom zautočil na Maďarsko. A od té chvíle se to může na jeho straně odšpuntovat, takže i z mý strany potom bude potřeba poměrně rychle dostat se do Ážemu, sundat ty provincie, které potřebuju k tomu, abych získal nároky na tu Persii a začal vlastně dělit tu pozornost mezi Indii a Persii, abych tím eliminoval vlastně tu aggressive expansion. Takhle jsme ve fázi, kdy to není úplně snadný. Tak 14,5 dukátu měsíčně, to není úplně zlý, ale bude potřeba to ještě asi trošičku podpořit. Tak vidíte, že to je 2000 dukátů, není to nic levného. Dražší je to taky kvůli tomu, že máme státy. Pokud byste chtěli levnější to embracenutí, tak byste toho dosáhli jednoduše tím, že byste... Jasně. Tím, že byste vlastně unstately ty jednotlivý státy, ale problém je v tom, že by vás to potom stálo znova ty administrativní body to znova nastátovat. Takže pokud to úplně nepotřebujete, tak to nedělejte zbytečně ty státy, protože prostě víte, že by vám to nepřidalo tolik výdělku a nechte si to spíš tak, jak to je, abyste mohli levněji embracenout a pokud to pak nepotřebujete embracenout, to máte, nebo jste hodně napřed, tak pak teprve ty státy můžete udělat. Já jsem nutně potřeboval ten výdělek k tomu, abych nejenom mohl embracenout instituci, ale jednak taky k tomu, abych k tomu mohl potom splatit ty půjčky, které pořád ještě mám. Což je teďka taková situace, že samozřejmě mohl bych splatit, ale byly by to jenom 2 dukáty navíc, což mě se teďka úplně nevyplatí. Takže pro mě se spíš vyplatí čekat. Tady vidíte teďka nahoře v tomhletom okině, že máme k dispozici teda upgrade monumentu. To je novinka, že vás ta hra teďka konečně upozorní, že máte možnost někde upgradeovat monument, což je hrozně fajn. A já bych samozřejmě chtěl hrozně moc upgradeovat tenhle ten monument, protože je tam core creation cost, ale nemám na to ty prachy. Takže čekám, až teďka vyprší trus s Jaunpurem, od kterého si s největší pravděpodobností vezmu co nejvíc peněz a jenom ty čtyři provincie, které potřebuju, abych tím zase snížil co nejvíc tu aggressive expansion. A potom se vydáme směrem buď na Timurida nebo na ten Ážam. Takže to by pro nás bylo ve výsledku asi levnější. Tak samozřejmě teďka bohužel žoldáci do toho samovolně nepůjdou, protože jich je jen 12 000 a 11 000 je v úvozovkách příliš na jejich síly, ale to neznamená, že je tam nemůžu poslat ručně a využít taky jejich manpower, ne svůj, který se mi konečně po dlouhý době taky začíná doplňovat zázračně. Takže tohle to je vyřešené, jak vidíte, tak začínají pomaličku právě ustupovat ty rebelové, což je to, čeho jsem chtěl tady dosáhnout, takže to je pro mě důležitý. Jenom přemýšlím právě. Mně se tady fakt nevyplatí teďka vůbec jako zasahovat do toho výdělku nebo do té administrativy tím, že bych... No, taky by to bylo skvělý. Já se potřebuju dostat až... Inflace je jinde. Mám pocit, že je i v economic. Jo. To se taky hodila, ale já potřebuju teď mnohem víc tu technologii, takže teď to všechno visí a padá na těch penězích. Přemýšlím ještě nad jednou věcí.
respektive nad dvěma. Já teď můžu prodat tituly a můžu si je vzít zase zpátky. Tady vidíte, že by získali 10 loyalty a to já bych mohl využít. Kolik bych získal? No, získal bych právě těch 1000 dukátů, který potřebuju. Já to udělám. I když trochu nerad, to je pravda, ale udělám to, abych měl na to embracenutí. Ještě jedna možnost vlastně existuje. Když se podíváte tady do developmentu, tak, nebo ne do developmentu, ale do exploit development, úplně poslední, tak vy můžete snížit vlastně tu administrativu. U těch rozvinutějších třeba provincií a získáte za to ty dukáty. Většinou se to ale nevyplatí z dlouhodobého hlediska. Pokud už jste hodně veliký a vyděláváte mnohem víc dukátů na obchodu, tak si to samozřejmě můžete dovolit. Tady vidíte, že já vydělávám na obchodu, ale pořád vlastně jenom třetinu toho, co vydělávám na taxe. A ta taxa je právě díky těm administrativě, co je v těch provinciích, takže mě by se to teďka nevyplatilo v těch provinciích snižovat ten administrativní development. Jinak samozřejmě, pokud už byste měli ten obchod, tak to klidně můžete dělat. Když to v nějakých takovýchhle situacích potřebujete, tak se vám to rozhodně vyplatí, protože vy za těch, já nevím, 50 provincií jste schopný získat 500 i víc dukátů a to vás vlastně může nakopnout k tomu, co potřebujete. Takže je to, jak říkám, je to takový pro a proti. A trůst nám končí červen, takže ještě čas je. Já pak tam právě budu chtít odvést ty žoldáky. Mogaj, jasně, ty se můžeš vrátit. Tady se to zatím mezi sebou pomele. Já vím, že to je trošku škoda, že by se dalo využívat jít trošičku na dřeň, využívat těch šancí, že bych tady mohl zaútočit právě na Limbuvan, na Gorku a na Sindh a tady třeba na Hormuz nebo na Fars. To je sice pravda, ale nevyužil bych k tomu to core creation cost. Takže z dlouhodobého hlediska bych si tím ublížil a je v podstatě na stejno. Vychází to zhruba na stejno, když to udělám tak, že si počkám, získám tu core creation cost a pak ty provincie dobiju, protože o to rychleji je získám. Takže tam je jenom otázka vlastně z jakého úhlu pohledu to berete. Není to věc jako neobvyklá. Tak, konečně máme teda možnosti tady zvýšit level. Hlavně teda ten vojenský samozřejmě v tuhle chvíli hraje velkou roli. Polgar Infantry, OK. Tady už, jak jsem říkal, tak hraje větší roli i defenzivní pip, nebo i ty ostatní pipy. Ale tady je to asi celkem jasný, že to bude ofenziv, protože tam je morálka, která je mnohem důležitější. Tak. A teď jsem říkal 29, jo, takže teďka ještě máme rok. Okidoki. Takže jsme embracely. To je super. Tady já teďka můžu už nastavit zpátky toto. A 39, dobré. Dietu si radši vezmu už teď, aby mě to pak nepřekvapilo. Mašat, tam je ten Inquisitor znova, což ale já v tuhle chvíli nepotřebuju. Delta Gangi. Ganga je tady. Tady je Gujarat, tady je Dekan. Tady je Hormuz, čekat, není Ganga. Jo, no jak my to zjistíme, ale. povodí Gangy. Ganges Delta, no to je teď jako, kde to je? Ganga musí být přece někde tady, to není možný.
Basra, Alza, Aden. No víme prd, kde to je. To by mi dalo zase trojkovýho poradce a byl by o 50% levnější. Jo, tamhle, Trade Power in Bengal, takže to je tohle. 15%. No, to není úplně beznadějný. Kolik by na to bylo času? 48, 20 let, to já vezmu. Jo, tady to vidíme. Protože toho se dá docílit vlastně dvěma způsobama. A to je to, že tam dobijete území, to je jedna věc, celkem i logická. Ale druhá věc, která na to navazuje, tak jsou lodě, protože každá obchodní loď vám zvýší tu sílu. Já pokud tam budu mít dostatečný supply limit na lodě, tak ty lodě tam do značné míry pomůžou. Já můžu mít až 15 lodí, což si myslím, že by mohlo stačit na takových 10%, když budeme hodně odvážní. A to už by bylo na nějakých 25% a pak by stačilo pár provincií, takže to není úplně beznadějný. Tím, že my dobijeme, tady ještě vlastně jsme získali možná někde tady permanent claim na severní Bengálsko, což právě bude tím, že dobijeme Jaunpuru tyhle ty provincie, které já mu chci ale právě v této válce teďka vzít, takže to na sebe právě dobře navazuje, což je fajn. V tomhletom Mughalové jsou zajímavý a silný nejenom tím, že máte Core Creation, ale mně se Mughalové líbí právě tím, že mají zajímavý strom misí, který vás takhle postupně žene. Takže to mně se právě na tom líbí. Bengálsko si myslím, že není zas až tak silný, že by se v uvozovkách nedalo sundat. Sítku má, už je o level teda napřed, takže to bude trochu nepříjemnost pravděpodobně. A máme teda nový rok. Já se podívám jenom, kde je těch 90%, tady. OK. Já pošlu tohle a vás pošlu sem. Aby jeli rovnou do toho hlavního města, začít dobíjet jeho hlavní město. A já, abych se postaral o ten zbytek. Tak, pomalečku se blížíme zase ke dvěma hodinám. Takže a ještě bychom si asi zautočili teda na 3-3-3-3, jo, tak to je super. Co na nic dělat, no. Ještě bychom si teda zautočili na ten Jaunpur, který, jak to zatím vypadá, tak nemá nějaký lepší spojence. Má tam Gujarat. Útočí na něj Malva pravděpodobně. Jestli je Atakr asi... Jo, je Atakr. OK. To si docela fandí. Gujarat teda já bych poměrně snadno sundal sám. Jasně, tady už asi začneme postupně, tam už je to víceméně jedno, jestli je tam 0,10 nebo 0,20 dukátů, už je v tuhle chvíli jedno, když vyděláváme přes 10. To jsou jenom setinky. Tady jde o to, že já potřebuju dobít jako první tuhletu provincii a hlavně ty provincie na severu, abych věděl, že mi to Malva nesebere. To je důležitý. To bude důležitý. Malva si tady dělá nějaký nároky. Okay. To jí fandím teda. Tak, teď nám vyprší teda trus s Jaunpurem. A podíváme se, protože tohle je hlavní město, tak je blbý, že to bude drahý. Ale naštěstí tam není až takovej development. Bahrejch. Tady, rovnou hnedka první, OK. Tady vidíte ty síly, skutečně toho nemají zase tolik. Já tam pozvu i ten Ajam a po té válce s nima ukončím spolupráci. Ten důvod je zcela jasný. A Ajam chci, aby
aby se připravil trošičku o svoji armádu. A já abych toho mohl nějakým způsobem potom využít. Zkusím to tady nastavit teda, jestli do toho jako půjde, ale myslím si, že spíš ne, ale... Nechci, aby za mnou jezdili až takhle daleko, takže... Vyjeme rychle tohle, tohle a tohle. 12 000 vojáků, to není úplně tak nejhorší. A tohle jsem nechtěl, a ne, tohle jsem taky nechtěl. Tohle, jo, se mu zamkne pohyb. Dobijem ho tam. Těch 7 bohužel mi tady uteče, aspoň prozatím. Ale s tím se vypořádáme potom později. Já priorita je právě teďka co nejrychleji zabít něco Gujarátu a asi s ním co nejrychleji ukončit tu válku. Tady je fort až docela daleko, takže tady to asi úplně nepotřebuju. Tohle mám. A to byl dokonce asi stack wipe. Takže já to udělám... Jak já to udělám? Dobře. Takže takhle se zbavím těch rebelů a pak se zbavím těch 7 000. S těma dvěma já tady dobiju ten zbytek, který potřebuju. A v případě potřeby bych potom ještě dobil ten jeho fort tady, takže... Možná i mohlo být. Tak, podíváme se... Gujarát. Minus 25, vidíte, že poměrně jasná převaha. A tam já ani nemám žádný nároky, takže od něj vůbec nic nechci. Přemýšlím, že bych mu zrušil vztahy. To je tak jediný. Tak, parlament určitě ne, maximum absolutismus by nebyl špatný. Production efficiency jaky nebyla špatná. Samozřejmě absolutismus. To je takový celkem nejlogičtější volba většinou. Co Gujarát? Pořád nic. Já přemýšlím, jestli si od toho Gujarátu vzít nějaký prachy. Nebo ne. A má tady nějaký vojáky? Asi nemá co. Já nechci, aby tady zbytečně umírali moji vojáci, takže to udělám takhle. Musím si to teda trochu hlídat, abych to nepřecenil. Tak. To se dobilo s těma 2000. Já to udělám asi takhle. Já se jaka vykašlu na tuto provincii, která je okupovaná. Spíš budu muset držet na úzdě toho, ten Jaunpur, který tady takhle spamuje pár jednotek. To je právě to, co já jsem tady nechtěl, aby se stalo. Bohužel asi nebylo vyhnutí. Tak, výborně, tohle padlo. Takže, Gujarát. Asi White Peace. Přemýšlím možná, jestli pak maximálně zrušit tady alianci. Tady alianci, Hormuz alianci a zruším mu aliance, to je všechno. Peníze, 160. No, dobře, no, taky. No, stejně pak půjdeme do Ážamu, takže tam asi je to jedno, že tam bude trochu delší ta trus, to je pravda. Takže asi takhle se to vyplatí nejvíc. Tak. Tudíž teďka využijeme ty vojáky tady.
a můžeme se soustředit na ten Jaunpur. Tak. Super. Za nás dobije Hažam pravděpodobně, jak to tak vypadá. Tohle se nás teď netýká, to je v pohodě. Kdyby mu jako padlo třeba hlavní město, tak už bych se nezlobil. No. Nebude tak snadný ještě. Bahmány. Bahmány si tady kousli do Malvy. Trošičku. Trošičku víc. No, ale mě to nějak výrazně nevadí teda. Peníze. Chci já teďka... Ne, nebudu ještě utrácet ty prachy. Já si totiž počkám po téhle válce, jestli to vyjde. Tak začnu stavět ten monument. A díky tomu bych měl potom klid do budoucna a mohl bych ty půjčky splácet vlastně postupně. Tady jako zbytečný bordel mi tady dělají. Vyřešeno tohle pravděpodobně, tak. A kam bychom se vydali teda dál? No asi do toho. Čekat, Ažam vlastně tam bude trus na 5 let. A Sint je z Bengálska a já tady budu vlastně potřebovat do toho Bengálska jít. Bahmány a Sint, takže budu potřebovat zautočit na Sint, abych Bengálskou zrušil vztahy s Bahmány. Jo, to je přesně ono. Takže, jak my to uděláme? Tak má asi 9000, na to mi bude stačit jedna jednotka. Respektive dvě s těma žoldákama. To znamená, těhle 25 000 potom půjde na Sint. A těhle 21 000 se připraví tady na hranici s Bengálskem. Bych tak jako viděl. Takhle, jasně, tady proběhne ještě nějaký boj. Já si dobiju mezi tím tohle, ať mám klid. Se to dobí, tady to je v pohodě, no hurá. Takže tohle nám padlo. Což znamená... S Hormuzem asi nic neudělám. Třebuju tyhle provincie. Koaličně solidní, takže jsem zvědavý, jak to bude vypadat. A 285 dukátů, ale... Já potřebuju dobít ten fort skutečně, OK. Tenhle ten fort já potřebuji dobít teda. Trošku nečekaně teda můj vkus, ale budiš. To se hold nedá nic dělat. Tak. My jsme na cestě k tomu Hormuzu. Tady bohužel nepřeskočíme, protože Hormuz tady má lodě. To je právě ten problém, který jsem tady s tím měl trošičku. Mám pořád. A samozřejmě teď si vezmeme i... technologii. Tak, tady proběhl boj, tady se bojovat nikde nebude, takže si můžeme vzít jak Kalvalery, tak Pedrero. A jasně, hrozí tady v uvozovkách, hrozí invaze, to mě nějak netrápí. 900 vojáků to bohužel úplně nezvládlo se vylodit proti 20 000. Takže tak, tady máme vyřešeno. Jako super by bylo, kdyby to na ten Hormuz stačilo aspoň na White Peace, ale já se obávám, že s Hormuzem to nebude tak snadný, takže to necháme takhle. Co je tohle? Pretender rebelové, no tak ty mě fakt netrápí. Tak, Jaunpur se tady pořád ještě snaží spamovat ty jednotky. Což já
eliminuju už teďka na dobro asi tímhletím. Dobře, dobře. Takhle. Aby nemohlo spamovat další jednotky a tím bychom ho měli vyřešenýho. A... A připravím si asi... Tady ty... Vojáky. Tady je hlavní město, takže tam já budu potřebovat najet co nejrychleji. A ty žoldáky bych využil taky tady, aby dobili ten zbytek. Nebo obráceně, já vlastně žoldáky pošlu sem. Tuhle jednotku pošlu třeba někam sem. Aby mohli nahánět jeho armádu. A těch zbývajících 20 000 bude připravených tady na... Na hranici s Bengálskem. To je nápad, přátelé. Mastermind. Tady jenom postupně sjednotím ty armády a budeme to mít skrku. Samozřejmě tady okupuje Kivu, ale to mě ve výsledku vůbec netrápí. Takže pohoda. Zkrátka jenom čekáme, až tady padne ten fort, protože ten fort potřebuju k tomu, abych si mohl sebrat tuhletu jednu provincii, kterou potřebuju pro ty mise. Že to se hold nedá nic dělat. Tady asi jako nic, tady čekám spíš na technologii, která nám dá právě další ideu. A já teďka jsem na vážkách právě jakousi ideu vzít. Protože je fakt, že máme desítku level a budu potřebovat ještě určitě nějaký level vojenský, abych se dostal dopředu, takže asi bych radši zvolil diplo a vypnul bych tohle, abych to měl přerozdělený. Pak navíc budeme mít tady 5, takže to na sebe krásně zase naváže. To není úplně blbý. Vedle, aby neumírali zbytečně ti vojáci. Jak vidíte, tak i co se týče počtu vlastně těch vojáků, tak už se to maličko vylepšilo, že tu manpower teďka doplňujeme, aniž bych utrácel tolik životů. Takže to je fajn, samozřejmě příjemný takový bonus. A tady teďka musíme jenom čekat na to, až se dobije ten jeden fort, no bohužel. Bohužel to tak je. Co je teda trochu nepříjemný, samozřejmě ještě, je to, že... Ještě počkám, protože budu kórovat. A tady je samozřejmě teďka nepříjemný ještě to, že... No, teďka vznikne koalice, dost možná. Ale když budeme dost rychlí, tak by to tak být úplně nemuselo. Takže... Uvidíme. No sice je krásný, že to teďka padlo, ale... No já stejně potřebuji přesunout ty vojáky. Se postavíte teda sem. Nestačí to, jo. Minus 43. Goddammit. No to je kvůli tomu Hormuzu, no. Já se tam nikam nedostanu. Maximálně, kdyby se mu porazila armáda, tak asi by to přijal. Tak já to vyřeším takhle. Ach jo. No fakt, kdybychom byli s tím Hormuzem aspoň jako na nule, no, tak by to bylo fajn, ale... Zkrátka nejsme, takže... To není tak ideální. Na druhou stranu by možná nebylo špatný takhle, kdyby sundali ten Ažan. To by mi vlastně pomohlo ve výsledku. Ale určitě mi to nepomůže v této válce proti Hormuzu, takže pro mě bude právě lepší udělat to takhle. Eliminovat obě ty armády, jak Jaunpuru, tak Hormuzu. A dost pravděpodobně bych tím ten Hormuz donutil k tomu, aby šli aspoň do White Peace.
ale jistotu samozřejmě nemáme, takže tady jsme stack wipeli teďka armádu armádu Jaunpuru. Ale bohužel minus 18, no tak hold, bohužel bude to mín dukátů, ale aspoň od něj získáme, co potřebujeme, no. Agresiv expansion, tady vidíte, že furt ty samý země. Mě blbí, že tam je dohromady to Bengálsko s těma Bahmány, protože... A protože... OK. Protože to teďka může znamenat tu jejich společnou koalici proti mně a to já nepotřebuju. Tak tady vidíte teda, že jsme asimilovali, jo, tak nakonec vám to ukáže, tak předtím jsme za to asi nedostali nic. Tady vidíte, že jsme teda asimilovali Hindavi people a Advahi people, to znamená, že jsme asimilovali celý Hindustán a tím pádem získáme core creation cost minus 10%. Takže teď se to možná tady někde i objeví v těch Gahal Strongholds, ne, neobjeví. A tak je to tady, Assimilated Culture Groups, vidíte, že tam je 100% a vidíte u toho tu ikonku, OK. Dobrá, tak už hnedka víme, jak to je. Tak, tohle odkliknout můžeme, protože to je permanentní a díky tomu získáváme teda nároky permanentní v tom severním Bengálsku, což my budeme chtít vzít, ale aby jsme ho vzali, tak potřebujeme, aby mu nepomohl Bahmány, protože takhle by tam bylo až moc, zbytečně až moc vojáků. Teď možná, čekaj, že to dáme takhle. Bahmány nemá zase tolik vojáků, to je docela překvapivý. Škoda, nevadí. Tak, teďka to nejdřív nakourujem. Zvýšíme si držbu, tak jsme tak nějak na nule, což není vůbec nic špatného. A pořád mi ještě zbývá docela dost Monarch Pointů, což je fajn. Dostáváme se skoro na dostřel, na tu tisícovku. A já si potřebuju jenom přesunout ty vojáky teda směrem k Sindu, abych na ně byl schopný zaútočit. Tady teda vypršely nějaký estaty, což znamená... 50, že si můžu vzít za rok zhruba Crownland další. Sint do koalice, jasně, Mevar do koalice, to by ještě tolik nevadilo. A to nevadí, to si Kiva vyřeší. Dokud tam bude jenom pár takovýchhle zemí, tak mi to ve výsledku, ale Rakousko vyhlásilo křížový výpravy proti Otomanovi. Ne, že by mě to překvapovalo. Spíš naopak. Tak, vezmeme si teda novou ideu. A teď teda bude na nás vybrat si, co to bude. Já si myslím, že asi nejlepší budou ty diplomatický, protože... těm vojenským se ještě nějakou dobu nedostaneme kvůli tomu, že potřebuju ty technologie, abych byl aspoň vojensky napřed. A až pak bychom to protlačili jinde. Takže spíš půjdeme po tom, co nám to dá za policies. Tady se podíváme, máme administrativ. Tak se podíváme, jaká je tam kombinace s administrativ. To jsme věděli, akorát se to v tom hrozně blbě hledá, když nemáte celou tu skupinu vlastně, celou tu ideu, když se to pak blbě hledá. Tady, jestli jsem dobře viděl, economic, expansion, naval, quality, jo, tamhle až nahoře to je, já jsem trouba. Takže jo, je to naštěstí zeleným. A to je teda jenom otázka toho modu. To je to UIčko, který tohleto zvýrazňuje. Jinak by to nebylo vidět. Foreign Spot, určitě ne. Co tady máme dál? Diplomat, Mercenary Maintenance, to není úplně špatný. Trade Efficiency plus 20. Exploration si myslím, že jako asi těžko.
Námořní nám daj, Navy Tradition, tak nějaký nic moc. A tady Diplomatic Annexation Cost minus 20%. A ta influence zrovna by se asi docela hodila, protože já budu potřebovat, minimálně tady by se mi hodilo právě mít nějakýho vazala. A dokonce to jako přidá docela dobrý věci, si myslím, takže reputace, vazal contribution, jako láká mě i ten obchod. Ta trade efficiency plus 20% rozhodně není špatná. A global trade power mi pomůže teďka i s tou... to mi pomůže i s tou agendou. Tak. Tady jsme na nule. Tady je co? Colonial range a naval equipment manufactory. Jo, tak já si počkám teda spíš na technologii. A tady teda počkáme, až se nám přesunou ti vojáci. Bamány, tam vlezlo taky. Tak to je to, co jsme právě nepotřebovali. Takže mi nezbývá nic jiného, než vylepšit vztahy s Bahmány. Aha, ono to nepůjde, už jsme vylepšili. OK, tak můžeme postavit teda monument. Zaplať pánbůh za ty dary. A teď to uvidíte, no, když tam není, zautočíme. Je tam Bahmány, Bengálsko. Bylo by to takový 50-50, což mi úplně nechcem teda. To je škoda. Takže tady se teďka rozpínat nemůžeme, tady musíme zkrátka počkat. A co ta Kiva? Kiva už nikde nároky žádný nemá, takže tam je to v cajku. U Timurida taky žádný nároky nemám, takže mi skutečně jde teďka jenom o ten Ajam. Probít se k týhle provincii. A pak sem, tak to bude docela blbý. S kým je ten? S Karakoinlu. 208%. To mi úplně nevadí, že já si udělám, jo, to mi totiž Ajam ještě pomůže, ale je blbý, že, hergot, já si teďka budu potřebovat vytvořit casus belli na Mazandarán, abych potom mohl jednodušeji sebrat ten Qom, protože jediná možnost je buď tudy, anebo co by bylo snazší právě, sebrat tyhle tři a tyhle tři, šest provincií, to si myslím, že by šlo Ajamu sebrat v jedné válce. Ale když já s nima teďka ukončím, když já s nima teďka ukončím alianci, tak bych pak nemohl na Karakoinu. Takže plán bude trošku jiný. A takovej, že já si sem připravím armádu. Tuhle jednotku nechám třeba tady někde na půl cesty. A tuhle na půl cesty někde, tady řekněme, no, tady. A to z několika důvodů. Jednak rebelové, jednak koalice. A tahle jednotka tady sundá Mazandaran, na které já si začnu dělat teda nároky. Takhle. Zautočíme na něj. Tím pádem sundáme vojáky Karakoinlu. Nějaký blbosti. Vypovíme Ajamu alianci. Uděláme si tam nároky ještě nějaký třeba na něj. Mezitím nám pak vyprší trus z Karakoinlu. A pomaličku se eliminuje ta koalice v Indii a budeme moct vlastně takhle přeskočit tam a zpátky. Good.
Bohužel se asi kvůli tomu teda nestihne těch 30% tady, no, se obávám. Teďka máme 12%, takže tam se trošku bojím, že to asi jako úplně nevyjde. No, tady je tohle. A ještě máme někoho, máme jenom dva, že jo? Jo. A tady já teda vybírám, takže to dělám správně, jo. OK, takže to je asi v tuhle chvíli všechno. Vidíte, že ty kódy se udělaly strašně rychle, což je jenom dobře. Au. Attacker against... A chtějí Tabriz. Ne, a Tabriz já chci zrovna já. To je blbý, no. Je fakt, že já když bych jim teďka pomohl, jako můžu to zkusit, že jim teďka pomůžu, já si dám Mazandaran jako point of interest, že ho chci. A podívám se, počkat, já to tady ještě odkliknu. Trade efficiency na 10 let minus 20%, jo. Puf, to ani omylem. Ale já se podívám s kým vším teda. Karakoinu Mazandaran, OK, takže já mu pomůžu. Je to trochu blbý, protože tady nemám teďka ten nárok, takže je dost možný, že... je klidně dost možný, že mi ten Mazandaran ani nedají. Ale pokud se to stane, tak já aspoň neutrpím tu na těch diplomatických vztazích. Takhle, kdybych i to odmítnul vlastně s nima do toho jít, tak bych utrpěl na prestiži minus 25% a diploreputaci minus 1. Což samozřejmě nechci, takže já to udělám tak, že mu pomůžu v té válce. Jako moc velkou pomoc si potřebovat nebude, jo? Ale zkrátka pomůžu mu v té válce. Trošičku budu doufat v to, že mi ten Mazandaran dá a až po té válce s ním tu smlouvu zruším tak jako tak. Takže v tomto bude ve výsledku trošičku snazší. Takže asi tak, no uvidíme jak to teda dohromady vyjde, ale nemělo by to být až tak těžký. Já se podívám. Nemám úplně moc manpoweru, takže se mi tam do něj jako moc nechce, přiznám se. Tady je 9000 a Kiva tady má 6, takže já tady musím nechat jenom ty dělá. To je v pohodě. Takhle, aby zbytečně neumírali ty vojáci, můžu spolíhat na to, že Ajam si tady bude dělat teďka svoje a já se postarám mezi tím o ten Mazandaran a pak bych mu teprve případně někde pomohl. Tady vidíte, že nikdo jiný tam není a naopak na naší straně je spousta zemí, včetně Nogaje třeba, což je samozřejmě moc fajn, takže tady ani není moc řeč o tom, že by Karakoinu s Mazandaranem měli nějakou šanci. Vidíte, že na naší straně je 90 000 vojáků a na jejich 20, takže tam to brutální nepoměr. Takže to nechám asi takhle, já vím, ta válka bude určitě nějakou dobu probíhat, než se to tady mezi sebou pomele, a což... Teďka nechci zbytečně už čekat, přece jenom jsme překročili tu stanovenou nějakou hranici, řekněme 2 hodin pro ten díl, takže to nechci zbytečně natahovat a ukončím to. Takže doufám, že se vám tenhle ten díl líbil, pokud máte nějaké připomínky k tomu, jak to teďka za ty Mughaly probíhá, tak samozřejmě napište dolů do komentáře, ne vedle do chatu, pokud tam teda chat najdete, protože ne vždycky se mi podaří nastavit video jako premiéru. Ale hold, není úplně čas na to občas to odkliknout, takže se omlouvám, ale zkrátka pokud máte nějaké připomínky, dotazy, určitě pište dolů do komentáře, za jakýkoliv další komentáře taky budu rád, takže se vůbec neostýchejte a jinak se uvidíme zase příště a doufám, že se mi podaří do zítřka ještě natočit Xenonauty, takže těch byste se měli dočkat taky. A pokud ani to by vám nestačilo, tak se můžete podívat ještě na
s dalšíma lidma náš společný projekt Nerd Engine, kde najdete spoustu dalších zajímavých videí, dokumentů o herních studiích a o sériích herních, takže se na to můžete klidně podívat a nechat nám tam třeba nějakou zpětnou vazbu. Do té doby, než natočím další díl, se mějte krásně, ještě jednou vám děkuju a buďte zdraví. To je všechno, co pro vás do dnešek mám, takže se mějte hezky, ahoj.